après-midi. Protože... Ahoj, i když jsem měla pocit, že tyhle slova snad už nikdy nezazní, tak vítej v mém dalším videu. Já jsem plánovala vydávat celkem pravidelně, každý týden, ale život životoval a někdy věci prostě nejdou podle plánu. To ale neznamená, že jsem nežila ten život, o kterém jsem ti říkala, že chci žít. Na to si ale vyhradím samostatný video, kde ti povím o všem, co jsem během toho 3/4 roku dělala. V tomhle období jsem natáčela taky spousty záběrů, který jsem nikdy nesestříhala a nevydala. A když jsem si je teď při třídění telefonu procházela, tak mi došlo, že je škoda, aby ty záběry nebyly zveřejněný, takže takhle vzniknul tenhle týdenní vlog, který se odehrával na přelomu srpna a září. Byl to takovej ten týden, kdy člověk prostě v neděli padne jako hruška, ale je rád za to, co všechno během toho týdne stihl udělat. A proto doufám, že se ti tohle video bude líbit. Začneme nedělí a projedeme si celý týden. A teď už jdeme na jogu. Nemám moc času na to si s tebou povídat, každopádně mám odcvičenou jogu a moje záda se cítí naprosto skvěle. Já začínám vnímat, jak se blíží podzim, že zase začíná moje období ranní rutiny, protože přes léto se mi to vůbec nedařilo, takže teď jdem na procházku s Foxínkem, mám udělanou snídani, teda nevím, jestli to půjde vidět, jo. Ale je to tvaroh s čekankovým syrupem a malinama, vanilkou a s kořicí. Je to docela jednoduchý, ale mě to chutná jak pribenáček s malinama, takže já jsem úplně spokojená a na ráno mi to dá, co potřebuju. Takže těším se na procházku, musím jít. Já samozřejmě zapomínám natáčet, takže mám jenom pár záběrů z IKEA, kam jsem dneska vyrazila proto, abych koupila koberec na terasu, ale je to zase další krok k tomu mít jí hotovou, takže aspoň takhle z parkoviště. A byl to docela dobrý kauf, takže jdem to zkusit. Dobré ráno, nevím, jak se mi to povedlo, ale máme tady úterý, já jsem zase nějak přeskočila pondělí, protože je to prostě šílený tempo, ve kterém teď jedu, ale včera jsem byla normálně v práci a pak jsem měla hudební nauku. Řešíme teď intervaly. Intervaly. Já jsem na sebe docela pyšná, protože se mi povedlo skrz ten interval poznat klasickou českou lidovou písničku, když jsem já sloužil. Takže to mi přišlo docela hustý, že už vlastně dokážu na základě nějakého intervalu rozeznat, jaká písnička tím začíná. Takže zvodu do práce. A mám pro tebe super tip na večeři, jsou to batáty s kuřecím masem, cheddarem a sweet chili omáčkou. Začneš tak, že si batáty nakrájíš na stejně široký plátky, potřeš je olivovým olejem, posypeš solí a dáš je na 180 stupňů zhruba na 20 minut pít do trouby. Mezitím si okořeníš maso a pak ho dáš na olej orestovat do zlatova. Potom, co je udělaný, ho necháš zhruba 5 minut odležet a nakrájíš ho na malý kousky. Pak maso přidáš na připravený batáty, zasypeš ho cheddarem, pořádně pokapeš sweet chili omáčkou a máš hotovo. Je to výborný, doporučuju. A protože nebudeme troškařit, tak si rovnou uděláme i dezert, a to pečený hrušky s ořechama a tvarohem. Stačí je napůlit, posypat oříškama se skořicí, zakápnout medem a dát píct. Jak dlouho záleží na tom, jak čerstvý máš hrušky, čím starší, tím kratší doba bude stačit. Pak stačí smíchat tvaroh s vanilkou, s kořicí a čekankovým syrupem a takhle to má v závěru vypadat, já to zapomněla natočit. Ahoj, máme tady středu a dneska mě po práci čeká francouzština.
takže na to se těším. Jinak včera jsem ti z práce moc záběru neudělala, protože jsem toho měla hodně a potřebovala jsem se soustředit na práci. A když jsem skončila a dorazila domů, tak jsem se dozvěděla, že k nám přijde kamarád na návštěvu. Vařila jsem skvělý jídlo mimochodem, takže naprosto doporučuji vyzkoušet ho taky. No a jako bylo to příjemný odpoledne, dneska doufám, že bude taky příjemný to odpoledne. Už mám za sebou práci. Dneska je krásně, ale musím říct, že je tady teda na cyklostezce dost lidí, takže to pro mě je taková zkouška ohněm. Musím mluvit před lidma, takže to není úplně příjemný, ale posouvám se, zlepšuju to. Snažím se, aby mi to bylo jedno. Ça va très bien. Ça va très bien. Et toi, Junior? Merci beaucoup, Marie. Tak to je. A bientôt. Bienvenue. Bienvenue. Au revoir a bientôt. Ahoj, je tady čtvrtek, já vím, vypadám šíleně, ale to prostě náročný dny způsobujou. Dneska mám home office, takže pracuji z domova, takže mám pohodičku, vyspala jsem se hezky do 7 a pohodička teda po celý den nezůstane, protože probíhá Fashion Week a já v rámci práce půjdu na nějaký přehlídky a jsem zvědavá, jak to bude vypadat. Moc mě baví chodit na tyhle ty aktivity a jsem fakt moc vděčná, že tohle je součást mojí práce a vykompenzuje mi to ty hodiny v kanclu jenom u počítače. Nikdy si nejsem jistá tím, co si mám vzít na sebe, i když tam dress code bývá napsaný, tak já se v té módě tolik nevyznám, takže většinou sázím na jistotu a to je něco černýho. Teď jsem si koupila moc krásný overall, který si vezmu zítra. Ukážu ti, jak taková přehlídka vypadá. Na tuhle přehlídku jsme půjčovali boty, vlastně na všechny 3 jsme půjčovali boty. Dneska to bylo v pohodě. Gonna be you and me. Gonna be everything you ever dreamed. Gonna be who you need. Gonna be everything. Studs in my belly, then up to my heart, into my mouth. I can't keep it shut. Do you recognize the smell? Is that how you tell? As a Já jsem naprosto vyřízená. Já jsem tenhle týden udělala spoustu věcí a zároveň mi přijde, že jsem skoro nic nenatáčela, takže to je můj problém, že já, jak se snažím žít svůj život a skloubit ho s prací, tak je pro mě hrozně těžký do toho zahrnout ještě natáčení a myslet na to, že teď musím vytáhnout telefon a musím tohle natočit a něco k tomu vytvořit. Hlavně potřebuju nějaký relax, protože opravdu tenhle poslední týden byl fakt náročný. Mám v plánu jíst dobré jídlo a užívat si poslední dny takového toho příjemného léta. Zároveň ti ukážu, povedlo se mi vypěstovat papriku. Já jsem letos zvládla, řekla bych, že kolem 20 rajčátek. Některý mi tam ještě zrajou a 1 papriku. Možná stihnu třeba 2, ale ta jedna je fakt už docela velká. No, ukážu ti to a jsem z toho nadšená. Takže doufám, že máš super den a uvidíme se zase za chvilku.
Věřím, že teď už se mi podaří najet na nějaký pravidelnější vydávání těch videí, takže budu moc ráda, když mi dáš ještě šanci a aby ti nic neuteklo, můžeš tady rovnou dát odběr. A měj se krásně.